Nazdar, tak jsme dorazili s Marťou skoro na místo činu. Teď jsme v Hodoníně a co se týká zdraví, nejsme na tom asi oba dva nejlíp. Já teda mám rýmečku, tak doufám, že to vypudím během našeho výletu. Jedeme na 2 dny, 1 noc. Teď míříme na vlakové nádraží do Hodonína a z něho potom se přemístíme vlakem do Vsetína a ze Vsetína pak pojedeme už po svých zpátky do Hodonína. No a doufám, že to všechno v pohodě ve zdraví zvládneme. Nad ránem má být celkem kosa. Vzal jsi kokon? No. Tak nakonec si vzal kokon, přitom říká, že žádný brát nebude, aby neumrzl. Tak jo, tak se tím mějte a brzy na viděnou. Čau. Čau. Tak jsme právě dorazili, Marťa říkal, dojeli na nádraží. Jsme teda furt ještě v Hodoníně. Zatím nevíme, z kterého nástupiště nám to jede, to se ještě musíme mrknout. V každém případě čas máme luxusní, budeme tady půl hodinky ještě kysnout, že? No a jak se tady objeví vláček, tak naložíme kola a můžeme razit. Tady jenom tak v rychlosti ukážu, jak ty naše kola vypadají. Nevím, nakolik to bude vidět, protože točím proti světlu. No a tady Marťa poprvé s gravelem. Tak, super. Tak my se k vám potom, my se zase potom přihlásíme z vlaku. Tak jsme naskočili do vlaku. Bylo to všechno na knap, protože jako dostat se sem, tak myslel jsem, že bude bezbariérový, nakonec kolový. Šli jsme po schodech a nebylo to nic extra. No a takhle máme šoplý kola. Je to všechno strašně na knap. Čau, hlásíme se z hranic na Moravě. To je taková mezizastávka, protože je tam výluka na trase, takže další zastávka bude ve Vsetíně. No a to už bude náš výchozí bod, z kterého pojedeme. Naši cyklotrasu. Čau. No jako běháme tady jak šosci, je to občas masakr. Před chvilkou tam ještě do vlaku nastoupili lidi, kteří neměli místenky, tak je průvodčí a nakonec vykázala. Ale až potom, co absolvovali 1 zastávku. Tak zatím. Nastoupili konečně do vlaku. Ano, Marta říká do normálního vlaku. Nikdo tady není, jenom my dva, tak je to úplná parádička. Takhle máme umístěny kola, je to určitě lepší. Je to určitě lepší, než to bylo před chvilkou. Před chvilkou to byl fakt jako masakr, tady je to paráda. Zatím, než nás někdo s tadyma vyhodí. Čau. Jsme dorazili konečně na nádraží do Vsetína. Tak vás vítáme ještě po několikáté z dnešní trasy. Jedeme bikepacking, cyklotouring, jak kdo chcete. Jsme docela slušně naložení, budeme výjíždět, nebo výjíždíme ze Vsetína. Většina trasy pojede přes stezku Bevlava. Doufám, že to říkám správně, protože se vždycky nejsem jistý, jestli to řeknu dobře. No, jedeme směr Trenčín a potom z Trenčína překročíme Českou republiku a budeme zpátky u nás. Zpátky jsme měli někde nad Strání, tak uvidíme, jaké potom bude ve finále počasí, ale předpovědi se různí, že? Pokaždé to jinak. Přesně tak, jsme vybavení, tak snad zmrzat nebudeme. No a ještě vám ukážu teda jednou kola, protože tady je trošku víc světla. Tak se můžete podívat, jak to vypadá. Tady s tímhle jedu já. Takovou to mám bagáž. Tady mám držák, který slouží jako podpěra pod brašnu. Jedu s tím poprvé, tak jsem zvědavý, co to očekávat. No a tady jsem takhle slušně naložený. Tam je stán, takže budu spát ve stani. No a takhle to má to kolo Marťa. Vepředu má stejnou brašnu jako já, sice bez podpěry, vzadu nosič. No a tam má potom schovaný kokon. On bude spát Marťa pro změnu v hamace. No takže tolik na úvod. No a občas se přihlásíme z trasy, že? Jo. Tak mějte se. Čau.
Vítáme vás ze stezky. Možná jsem to zapomněl říct, ale dneska máme v plánu ujet zhruba 109 km. Vystoupaných by mělo být, dneska bych to viděl, tak možná 700-800 metrů. Zbytek bude zítra. No a zítra nás čeká nějakých 77, 75 plus minus kilometrů. Tak uvidíme, jak nám to bude odsypat. Počasí je nádherné, je tady ta příroda, ta je prostě krásná, úžasná. Tak jak vždycky ve všech videích zmiňuji, doporučuji sem zavítat. Je to tady krása. Uvidíme, jak to bude dál, ale prý je to jedna z těch vyhlášených cyklostezek, na které tady můžete narazit. Tak jo, tak zatím. Čau. Zastavili u bystra. Jak jsou čertovy skály, ty jsou vidět tam nahoře. To ještě potom udělám nějaký záběr. Teď jsme se zastavili na Kovči, dáme si nějaký obídek, že? Moc tady jídel neměli, Marta říkala nějaké zabijácké. Měli, ale. Po nějaký zabijácké a my si dáme akorát nějakou tortilu s kuřecím masem. Tak vás vítáme. Dorazili jsme na krásný skalní útvar, jmenuje se to tady Čertovy skály. Vypadá to tady parádně, můžete se mrknout. Byla by škoda sem nezavítat, když už jsme byli tady kousek od toho. Vypadá to tady super. Tady jsou nějací horolezci a horolezčata. Vypadá to tady super. My zase se přihlásíme z nějakého jiného místa. Tak zatím. Čau. Čau.
Viděli jste sami, trasa zatím fakt báječná. Občas trošku pofukuje a fouká chladný větřík, takže já jsem si návleky na ruky zatím nechal. Marta si sundal a teď si nakonec musí oblézt zmikču, protože jako ten větřík, když nám fouká do zád, tak při těch sjezdech je docela kosa. Ale jinak je to tady úžasné. Když se podíváte, krásná cyklostezka. Většina vede fakt jako mimo silnici, tak je to tady luxus. Nenadarmo je vyhlášená. To krásně. Doporučuji. Aspoň nedoporučuji furt něco jenom já, že? Tak jsme skončili u velmi slavné cyklostezky. No, něco nám to připomíná. Není to poprvé, kdy jedeme a nakonec na poli skončí krásná asfaltová cesta a většinou je to vždycky poté, co řekneme, že po hezčí silnici jsme nikdy nejeli po cyklistezce. Takže tak můžete vidět. No a teď kousek musíme jet po silnici. - 15% to ukazuje. Jo, teď se nerozjedu. S Marťou udělali takovou asi 5minutovou pauzu na občerstvení, aby jsme něco do sebe dostali zase po nějaké delší době. A dostali jsme na takovém pěkném místečku. Tady u vody. Tak se sem půjde mrknout. To je nějaký rybářský revírek tady. Ta voda je ku podivu čistá, možná kvůli tomu, že moc neprší. Je to tady pěkný.
S Marťou jsme si udělali takovou krátkou pauzičku. Uděláme si kavčo. Zastavili jsme na takovém krásném místě, můžete se tady podívat, jak to vypadá. Takový pěkný posezeníčko. No a uděláme kavčo. Já se mrknu na kvalifikaci motorek, jak pojede Salač. No a budeme pokračovat dál. Marťa musí odstrojit všechny věci z baťohu, protože zapalovač máš někde na spod snad. KPZC. No jo, no. Vám ukážu, jak to tady vypadá. Tady ohříváme vodu. Bohužel máme jenom kapsle, ale lepší něco jak nic. No a tady máme kávovar. Vakako. Takový pěkný udělátko. V jednom z videí už jste to mohli vidět. Tady můžete vidět přesně, jak se to jmenuje. Tenhle typ. Tady tímhle to potom budu mačkat a uděláme kávičku. Základ je horká voda a kapsle. A nebo místo kapsle se dá použít ještě mletá káva, ale to tady z praktických důvodů nemáme. Že, Marťo? Jo, je to přesně tak. Co to máš za zestřih? Ukáž číro. To mám zhelmu. Trošku se narovnej. Tak jsme dorazili do takého bufáče za Trnavou, malé občerstvení, tak kofola, trošku cukru, něco málo energie. Cesta zatím super, žádný problém. Marťa se zatím taky drží, že Marťan. Ten bude hrát až za chvilku. No a tady se můžete podívat, jaký to vypadá. Fáček. No, tak za chvilku se s vámi zase spojíme z cesty. No a to nejhorší teprve máme před sebou, to je stoupání až někde v Bílých Karpatech. Tak čau. Zajímavé místečko, je to hrad Skalka. Můžete se mrknout, jak to tady vypadá. No a Marťo, jak se cítíš? Pojď, dalších 200 by bude nic. No, prý bylo další 200, já se mu nedivím, máme je to kolik? Přes 50 km, něco málo, 62 dokonce a jedeme furt z kopce, takže jako dobrý na pohodičku. To nejhorší nás teprve čeká, tak jak už jsem zmiňoval. A už to bude větší sranda, no. Tak čau. Čau.
Marta ten pokračoval po stezce dál, já ho za chvilku dojedu. A ještě vám musím ukázat jedno takový pěkný místo. Nevím, co to je za hrad, ale vypadá to krásně s tadyma. Nevím, nakolik to bude vidět. A je to super. Marťou jedeme stále ještě po slovenské straně. Tam je Česko. Teď zrovna jak na potvoru té zarostlené to Česko. Je tam dálnice. No teď to tam bylo zrovna vidět na chvilku na malém kusku. Je tam dálnice a za dálnicí už je česká strana. A tam za chvilku bude mířit. No a tam nás právě čeká ten Mordor. Takhle to vypadá, po čem teď aktuálně jedeme, nádhera. Že Marťo? Marta, ten říká, že by zvládla našich 150 kiláčků a tak minimálně 1000 výškových, co? Co? Tak jo, tak zatím čau. Opět se hlásíme z trasy, nádherná cestička, krásná příroda kolem nás, jako je to pěkný, říkáme si, který kopeček vybereme, aby jsme se dostali na českou stranu, že Marťo? Marťa říká, ten nejvyšší, něco málo máme naježděné, tak ať se předvedeme trošku. Tak zatím, čau. Tak už jsme to stočili a míříme na českou stranu. A před náma kopečky. Na ty se Marta těší dneska celý den. Takže konečně mu vychází. A teď jedeme teda poprvé proti větru. Teď jsme jeli delší dobu. Ani ne po větru, ale foukal nám tak trochu z boku, že? No, tak já bych řekl, že po větru jsme jeli dopoledne. A po obědě se to zlomilo. Nebo možná tak kolem 2 hodiny. No a pak už to stálo. Pak už to bylo horší. Je? A teď pojíždíme D1. No. Přesně tak. Jak říká Marta, D1. No a co bydou budem v České republice? Tak jo, tak zatím, čaute. Čau. Teď jsme vyjeli z obce Haluzice, tak uvidíte, jak to tady kolem vypadá. Tady máme Marťu. Pořád ještě na slovenské straně, ale už se blížíme k Česku. Příroda kolem krásná. Paní na elektru mě dala jedna báseň. Pán taky na elektru mě předjel strašně rychle. A někde tam vzadu je Marťa. To se to jede.
Vítáme vás od státních hranic. Právě jsme dorazili k hranicím československým, takže za cedulou kousek bude Česká republika. Kde domů? Máme ujeto nějakých 98 km, na stanoviště nám chybí tak zhruba 5 kiláčků, ani ne. Já bych typoval tak jenom 5. Já bych tak 7. Já říkám 5. Já říkám 7. Já jsem tu trasu zkrátil kvůli Marťovi, takže 5. Kvůli mě, ty jsi vzadu a děláš ty. Tak jo, tak zatím čau a pak snad to ještě za světla se přihlásíme. Čau. Dorazil jsem do obce Březová. Tady mají takový krásný znak. Teď nás čeká už stoupání, tak já počkám na Marťu. Zatím je ještě někde daleko za mnou. Tak chvilku na něj počkám. No a pak se opět asi oddělíme, jak začne to stoupání. Celkem mazec. Na to, že máme ujetý nějakých 102 km a vystoupaných necelých 700 metrů, tak už je člověk celkem vyřízený. No? Když tahnete hromadu zbytečností, tak se není potom co divit. Já se zase potom ozvu. Čau. Tady nahoru pokračuju a ještě můžete kouknout, jaký je tady nádherný výhled do přírody. Tak vypadá, že jsem dosáhl, chtěl jsem říct vrcholu, ale nakonec jo. Když se podíváte tady do přírody, krásné lesy, no a tady kousek je odbočka a tam počkám na Marťu. Měli bychom dojet k přístřešku. Doufám, že to nebude moc dlouhé čekání. No a pak si dáme večů a půjdeme spát. Jsem nechal u přístřešku a teď se jdu podívat na místo, kde stála dřív bývalá rozhledna. Si ji postavili, pak neudržovali a schyněla a spadla. Tak to je tady na fotkách někde na internetu samozřejmě ještě uvidíte. No a tady, jak vidíte tu silnic, tak to jsme vystoupali až někde tam. Marťa už by měl být prý někde kousek. Můžete se podívat na ty krásné výhledy. Uvidíme, kde to zapichneme. U toho přístřešku tam už jedni spijou. Asi mě úplně nevadilo, kdyby tam někdo byl. Jinak by se člověk cítil kapánek bezpečněji. No a tady nevím, no, jestli by to šlo někde zapíchnout. Ten přístřešek je přece jenom jistota. Než tady na té louce. Uvidíme. Tak jo, tak já se tam vrátím, ještě vám to tam natočím, ať vidíte, jak to tam vypadá. No a pak snad postavíme stany a příbytek. No a ten výhled, který je tady, tak to je úplně luxusní. Když se mrknete. No jen nepatrně už opár, jak zapadá sluníčko. Ale je to tady fakt nádhera, ta příroda, krása, výhled, luxus. Tak. Očistíme kamerku. Tak, konečně jsme dorazili na naše stanoviště. Je to tady jak na větrné hůrce, my jsme teda trošku schovaní, takže dobrý, že mě Marťa nakonec ukecal, ale to bylo hlavně kvůli němu, protože on nemohl najít žádný strom tady. Takže tady si najde pěkný místečko a no a já budu někde tady u Velebydlých. Tak jo, oheň dělat tady nebudem, takže je to dobrý, protože je to tady chráněná oblast. Ne? Nebo není?
Já nevím, ale oheň bych nedělal nikdy, takže... No, takže tak. Tak já vám ještě ukážu, jak jsme si to tady postavili. Tady to mám já. Ten stan. Marta je tady s hamakou. A s kokonem. Takže máme to tady krásně udělané. Tak paráda. Když tak zítra se připojím ještě ráno. Čau.